Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa. Super vesnice. Tak ho jdeme hrát. Jak vidíte, už mám diabrnko. Počkej, dám učit. Tak jo. Tak jo. Někam se vyjdem. Počkejte, já vám ukážu, co jsem vybral. Jsem to zapomněla natočit. Omylem, pardon, já se strašně omlouvám. Jsem to ti zapomněla. No, prosím. Mám. Fuj. Co se stalo? Dobré, to už přežiju, ale protože mám ten let, protože mám tak srdíčko. Co se stalo? Každopádně teď už to je jedno, ale jak jsem nás potkal, každopádně. Fuj, vodat. No, vinaři. Dobré. No tak jak vidíte, hned na začátku jsem mám las. Hned na začátku první minuta a půl a hned padám do lavy. Tak to je. No tady máme něco. To není. Doufám, že jsem to udělal zajel v leze. To je dobré. To je pěkné překvapko. Ale ty poklady tady to jsou fakt perfekt. To je tady bomba, to se mi líbí. To fakt jako mám co říct to. Jaký veliký vody ty budu potřebovat. Když se budu hodit. Počkat, na co to je to? To je jedno. Mám tu kompoč, no, nevadí. Jo, já jsem mám vyrobit elektvar, že? Asi. Proto to je. Já půjdeme si vodu. Já nevím, jak se to dělá, to si dám, na tu si dám. A teď tady si dám něco z toho, že? Tam dám jeden melon. A něco by se mělo začít, když si dám ještě tady něco. To je regenerace. Noční vidění. Tak to jsem ještě něco udělal. Tak úplně super elektvar. No, já jsem mezi tím vytěžil tuhle. A jdeme do své sbírky. Tady sbírám tuličky tak. Že ten vytěžím potom. Všechno se mi může hodit. Ale ty poklady, hej, to se mi úplně líbí. Z těch pokladů bych byl asi marný. Vrejte z elektronočního vidění, z toho nic nevyšlo nám. Žádné účinky, no. Jo, to je normální. No, to je žádná, pojď sem. To je žádné účinky. To není fér. Toto a zkusíme tam dát pohon. Co to udělá? Nebudeme tam nic jiného dávat, no. Doufám, že něco udělá, tak jo. Jinak toto je jako celkem pěkné. To tady pěkně udělali. Když i mapa celá je úplně pěkná, hej, to se mi úplně líbí. Okrát mohlo to být víc těch skakaček, ale to nevadí. Ale jinak jako bomba, fakt bomba. Žádné účinky zas. Není voda. To mám. Ano. 8:45. Tak jsi pokazal co video. Takže, jo, dobré. To je něco jsem nevěděl. Takže počkej, co jsem to chtěl. Jo. To všechno máme, elektvar už nic. Já prostě tu lahvičku, když se to tak. To se dát nebudu. Juhu,
Oh my god. 3 srdíčka, to byl tvrdý pád. Tak dámy a pánové, tohle video za chvilku, tohle teď ukončíme, tohleto video. No, dneska bych ho měl dát na YouTube. Jsem to hodně získal. No jo, no. Jestli to už zajímá, jak se to video bude jmenovat, bude se jmenovat Super vesnice část 3. Jo. Počkat, měl jsem v komentáři, že tam nemám psát Magikaleta, tak já to tam psát nebudu. Ale vlastně vy víte, že to je ode mě. Teď jsem všechno, co patří k tvaru, že písám taky, taky. Tebe taky. Tak jo, raz, dva. Se to nevejde, tak raz. No. To kamení, ne? Bych měl někde mít. Jo, tady mám jedno třeba. No dámy a pánové, tak tohle video budeme ukončovat. 6 minut, no. Krátká doba, pro nás to je hodně dlouhé. Takže dámy a pánové, loučíme se. Uvidíme se u příštího dílu. Jaká jsem si ještě z toho nekoupil, alebo koupím za chvilku, zítra, doufám. No tak, ahoj, tak příštím díle, čauky.